Vítám po strašně dlouhé době. Tady ty od Kolna, třeba jakoby s jinou značkou. I s kávou. Tady tu vodí Sintila. Jedno vajíčko. To je to nejvíc, co. Važme si těch malých okamžiků. Taky to chci omezit. Tak bude mít tady buštičky se šoudou. To spolkne. Takovýhle valíček. Prostě jsem neměla menstruaci. Řeším extrémně dlouho. Vlastně řekne, to je otravný a tohleto. A s tím pořád bojuju i vlastně jako s jídlem. Já vás vítám po strašně dlouhé době, co jsem tady nebyla. Myslím si, že budu koukat pořád sem, místo do té čečky, ale omlouvám se i jak vypadám, jsem nenamalovaná. Před chvilkou jsem dosnídala a říkala jsem si, že bych tady ten YouTube koncept mohla zahrnout spíš do toho, že bychom mohli jako společně cvičit a chtěla bych to víc do toho zahrnout, protože člověk potřebuje i sám sebe motivovat a myslím si, že tady tím se budu taky motivovat i jako si dát nějakou výzvu, třeba 90-denní výzvu, kdy budeme prostě něco dodržovat a každý si to nastaví podle svého. Já jsem si třeba nastavila, že každý den chci dělat nějaký sport a je jedno jaký, ale aby tam prostě nějaký byl. Jo, třeba nějaká delší procházka, nachodit 10 000 kroků, nebo si zacvičit pilates, ale zacvičit si jakoby cokoliv. A myslím si, že by to bylo fajn i takhle do toho zařadit. A myslím si, že budu motivovaná i já, aby jsem tady to vlastně jako dělala. A určitě to nebude jenom o tady tom. Zároveň bych vám chtěla ukazovat i to, co vlastně jím. Myslím si, že nedělám nic jako složitějšího. Není to o tom, že tady budeme jakoby držet jakoby nějaký diety nebo tohleto. Spíš si myslím, že jednoduchý jídla jdou udělat i jako zdravě a ne tak jako tučně. Což já jsem nikdy zastánce jako nebyla. Jasně, když máme chuť na pizzu, objednáme si jednu pizzu, jo, jakože je to úplně normální. Omlouvám se, teď se mi to momentálně vyplo, ale jak jsem vlastně říkala, ráda bych tady chtěla hlavně se navzájem i motivovat, což by bylo fajn i potom si to třeba někdy sdílet, ale to bychom viděli, nebo já bych viděla aspoň, jak by vás to bavilo, nebo tak. Tak jo, já se jdu oblíknout a jdu na procházku s Mimi, takže můžete asi jít rovnou se mnou. Krásné dobré ráno, já vás zdravím asi po ani nevím jaký dlouhý době. Nicméně vás zdravím u nového vlogu, omlouvám se, že jsem takhle, jak vypadám. Zrovna jsem vstala a chtěla jsem vás vzít rovnou i na snídani. Jinak kávu, jo, asi vás dal takhle asi vejš. Začala používat tady ty od Kolna a musím říct Kolna, mám teď to obráceně, ale je to Kolna. A musím říct, že ta káva je fakt výborná a
teď nepiju nic jiného. Mám teda daleko víc druhů, ale střídám to podle nějak svých preferencí. A teď momentálně na mlíku, pardon. Teď momentálně tam mám tuhletu objevitel, směs, espresso směs a je to Etiopie, Brazílie. A je tam vlastně espresso směs, odrůdy kávy, arabika, stony citrusů, čokolády a oříšků, vhodná pro milníky lehce ovocných káv. A fakt, jako tím, že mám radši takovýhle ty, ne sladší, ale zemitější asi spíš, lískový oříšek, mléčná čokoláda, tak tady to je strašně dobrý. Takže teď piju momentálně tohleto, ale mám i vlastně Brazíl a spoustu dalšího, takže kdyby náhodou jste chtěli vědět, jaký další mám, tak určitě vám je, když tak příště ukážu. Já si teda vždycky to úplně neodhadnu, takže už mám namleto ze včera, vlastně tady tu Brazil a je fakt jako skvělá, já mám fakt jako ráda. A i když jakoby citrusový ty kávy úplně nemusím, tak musím říct, že tady ta mi teda hodně chutná a určitě si ji vezmu příště znova. Takže ta objevitel, tady ta a potom tam je ještě jedna a mají různý druhy, jo, jakože nemají jenom tady ty zemitější, ale mají i právě takový citrusový, takže každý si tam najde svoje a mám i bezkofeinovou, kterou ne úplně každý chce dělat, co jsem tak pochopila. A ta bezkofeinová je úplně jako taky super, protože když máte chuť na kávu, tak já třeba osobně piju 1 kávu denně a když mám chuť ještě na tu druhou, tak si dám radši jako bezkofeinovou i kvůli jako tomu, jak se cítím a tak, takže bez kofein úplně taky výborná, takže konečně si jdu udělat kafe. Zbudila jsem se teda docela s velkým hladem, takže se těším docela i na snídani, ale to vám taky ukážu a rozhodla jsem se udělat sladkoslanou snídani, takže jdeme na to. A dost se učím takové latte art, takže uvidíme, jak to vyjde teď. Jinak mimo jiné používám tady ty 2 mlíka, které si vlastně mixuju, že dám tady to jenom čtvrtku. Nicméně tady ty 2 mixuju a chutná mi to víc, je to takový jemnější, takže tak. Ať si každý dělá, co chce, že jo. No a já úplně miluju, jak se udělá takhle ta konzistence té kávy. A bože. No tak dneska mi vyšel den a hodila se mi i krásný latte art, takže vám ho ukážu. Tak a my se jdeme vrhnout na snídani. Určitě budu mít jogurtík a potom si ještě udělám takovýhle ten plněný celozrnný croissantík, takže sladkoslaná snídaně a nesmí chybět hlavně ty bílkoviny, takže jdeme na to. A objevila jsem tady tu novou granolu, kterou jsem viděla u jedné influencerky. A je jakoby proteinová a když jsem si to srovnala i složením třeba jakoby s jinou značkou, tak tam má hodně velký ty bílkoviny, což vláknina tam je třeba 18,8 a bílkoviny 23,7, takže úplně jako super. A je teda mě sladká, takže úplně jako pro lidi, kteří jako to sladký mají rádi, tak to úplně nedoporučuju, protože to až tak jako sladké prostě není. Takže tak, ale doporučuji i z hlediska toho, jaký tam
má vlastně ty nutrienty. Mletou z kořici, ta prostě nesmí chybět. Má protizánětlivý účinky, takže úplně jako super. A vrhnu se ještě na tu slanou, že to je sladší. A ta slaná ještě. Takže dám si tam kotyč, aby mě to jako na další dobu zasytilo. Dám si tam takhle šunku. Takhle jeden plátek sýru. Rajčátko. Okurku. A ještě salátek. To je toto i s kávou, je moje dnešní snídaně. Tady to mám, prosím vás, ještě pro mini. Jo, když mám jakoby větší hned hlad jako po ránu, tak si prostě jako dám. A hlavně já jsem včera ani jako nevečeřila, takže to je možná tím. Ale začínám první tou sladší a potom tou slanou. Tak mám po snídaní a tady leží naše malá mini. A teď mi napsal manžel, že chce buštičky se šotou a já tady na ně nic nemám, takže budu muset skočit asi do obchodu, ale ještě předtím, než tam skočím, tak si chci teď zacvičit, protože už mi docela slehlo, takže bych se šla oblíknout a jdu si zacvičit. Potom bych ještě s Mini chtěla jít na procházku a poté bych šla nakoupit ty věci na buštičky se šodou a už mě asi o ně žádá tak měsíc, takže už je to asi potřeba moje udělat. Tak jo, tak já si jdu převlíknout a jdeme cvičit. Tak já jsem teda oblečená, ježišmarja, to je nějaký divný svět. Já teda natáčím hlavně podle Be-Gate French a tam mě prostě dá vždycky nejvíc zabrat, takže jsem přelíknutá a jdeme na to. Je to nějakých 40 minutek, takže si dám do těla, potom se rychle okoupu, zajdu s Minisem na procházku, nebo možná se dám ještě předtím oběd, zajdu s Minisem na procházku, potom skočím do Lidlu a budu dělat ty dukátové buchtičky, jak chtěl manžel. Tak jo, tak jdeme na to. Jsem úplně KO. Podívejte. Tak jo, teď jsem ještě pověsila prádlo a jdu se vykoupat a potom si udělám asi ten oběd a potom vyrazím na procházku s Mini. Tak já už jsem po sprše a teď si jdu udělat takovou rychlou ještě skincare, tak vám ukážu, co používám. Jako tonik, tak používám tady tu od té Scintilla, něco takového. A to stejné od ní používám i takhle sérum. A používám potom krém od Drunk Elephant. To je ten růžový momentálně, tak používám i zelený. A na rty to používám vlastně jak ráno, tak i večer tady tu masku od Laneige. A potom ještě tady to SPF od Beauty of Johnson. Takže taková vsuvka, co používám na vlasy, používám vlastně od Sebíka tady ten No Breaker a potom ještě termální ochranu. Mám hrozně dlouhý, to je úplně šílený, jak mám už dlouhý ty vlasy. Tak jo, já jsem teda tak nějak ready, až to na tady to biděra a jdem si dělat obídek. Výpínko.
Tak jo, takže tady to jsou ty květákové placičky, kde je teda květák, jedno vajíčko, potom jsem tam přidala hrstičku vlastně ovesných vloček a fakt hrozně velký směs koření. To je všechno, plus vlastně brambory ještě ze včera, kimči, salátek a ještě na doplnění vlastně bílkovin, trošku kotyče a dávám si vlastně ještě kombuču. Tak a to je můj oběd. Dneska je tak nádherně. Miluju. A jestli na to koukáte a je hezky, tak i vyjděte ven, protože je to sport taky, šibině, zadarmo, nemusíte nic platit. A zároveň čerstvý vzduch, klid a to je to nejvíc, co vlastně važme si těch malých okamžiků, nebo vlastně takových těch ani ne drobností, oni to jsou jako velké věci. Není to o těch věcech jenom materiálních, ale i o tady těch, kdy si myslím, že je zrovna tohleto to nejcennější, co můžeme vlastně mít a nevážíme si vlastně tady těch v uvozovkách drobností a tím, jak jsou hrozně ty sociální sítě jako přehlcený tou dokonalostí. Abych rovnou řekla, taky to chci omezit, protože mě to hází od takových depek a stresu, ale zároveň pojďme žít tou přítomností, jo? Že je pravda, že za poslední dobu s partnerem se hodně vážíme takových těch věcí a fakt jako si sedneme na louku a prostě koukáme a říct, že pojďme si vážit takových těch malých drobností, kdy vlastně vůbec můžeme jít ven na tu procházku, dýchat ten čerstvý vzduch a to, že jsme vlastně na tom sluníčku, na tom jako fakt čerstvém vzduchu, to, že vlastně, pane bože, jako to 1000krát víc nabíjí a musím říct, že fakt chodíme pravidelně, každý den, ne-li 2krát denně na procházku a i když vlastně není tak hezký počasí, tak vlastně nebrat to tak, že je hnusný počasí. Jo, my to máme zafixovaný. Jasně, neříkám, jako když tam chumelí nebo prostě mrholí, tak ano, neznamená to pojďme ven a buďme prostě podchlazený, ale říci tak super, tak teď je tady to počasí, tak můžeme využívat ty vnitřní prostory, jako je, já nevím, pojďme do kina, nebo já nevím, nějakou adrenalinovou činnost, jo, myslím si, že třeba, tak teď si uděláme pohodu prostě doma, kdy prostě si uděláme úplně výbornou večeři nebo oběd, lehneme si a budeme na Netflixu, jo, brát tam i ta pozitiva, protože když je vlastně hezky, tak asi úplně nejdeme do kina. Nejdeme asi úplně na motokáry nebo na, nevím, laser game nebo cokoliv vlastně. A pojďme si z toho vlastně jako vytěžit maximum. A taky, když je vlastně hnusně, tak taky říkáme, no tak co bychom teda mohli. A pokoukneme se, co dávají v kině. Nebo si uděláme kinovej den jakoby doma, jo, a nebo si zacvičíme doma, jo, jakože dá se hrozně moc najít plno věcí, co vlastně jako dělat. Jenom mi přijde, že vlastně jsme generace, to ani jako nejsme generace. Spíš jsme stát, který si na něco pořád stěžuje.
ale přitom je hezky a lidi jdou do kina, jo, místo toho, aby šli prostě ven. A já to vůbec neberu, takže je to zakázané, to vůbec ne. Jenom si myslím, že lidi neoceňují ani to, že prší, jo. Buďme vůbec rádi, že nám tady prší, protože někde, kde jsou požáry, ani neprší. A tam se modlej vůbec za to, aby zapršelo. Ta půda to taky potřebuje a využijeme teda to, že není tak hezké počasí na to si to vlastně udělat hezký. Jo, já třeba v každém období mám ráda něco. No, prostě to jsou takové moje myšlenky, které hned dávám ven, jak to jakoby cítím. A myslím si, že člověk by měl fakt brát takový ty maličkosti, v uvozovkách maličkosti, protože to nejsou maličkosti, jsou to dary, které vlastně my vnímáme jako samozřejmost, ale někdo tady to vůbec nemají. Jo, a nebo takhle, někdo už se ani do toho lesa nepodívá, jo, a nebo nenadechne se toho čerstvého vzduchu v tom lese. Takže pojďme být vděční i za tady to, protože si myslím, že je ten svět trošku zkažený těma sociálníma sítěma, ale co se týče vlastně toho YouTube, tak jsem chtěla začít natáčet, protože chci dávat ven ty své myšlenky a tím, že teď momentálně i pracuji z domu, jsem trošku doma, a což vlastně příští měsíc už nebude, už budu občas jezdit někam, tak mi to přijde takový safe place pro mě, kdy se tady tak nějak vykecám, ukážu nějaké recepty, ukážu vlastně to, jak tak nějak žiju, cvičím a tak. A zároveň i mě samotnou na to baví koukat, na ty videa a tak. A je to pro mě takový uklidňující, protože mi přijde, že na tom YouTube si člověk na to až tak nehraje, ale prostě si myslím, že tím, že jsem koukala i na ty předchozí videa, tak jsem si řekla, že vlastně proč jsem s tím skončila. A myslím si, že to bylo taky z nějakého důvodu, že jsem se třeba do toho jako tlačila, ale teď vytahuju fakt tu kameru s tím, že fakt jako chci a chci vám něco jakoby říct. A myslím si, že to je takový odpočinek i z hlediska toho, že člověk, jasně není to úplně jako dobrý u toho jíst, ale když třeba někdo uklízí nebo tak si myslím, že je to fajn si takhle něco pustit a tak. Takže doufám, že vás tady ty videa budou bavit. Bude to spíš takový hodně autentický, to jak to cítím, nechci se vlastně do ničeho jako nutit a pokud vlastně nebudu chtít vytáhnout kameru, tak ji prostě nevytáhnu, neberu to jako nutnost, ale zároveň tak nějak mi to chybělo po tom roce a řekla jsem si vlastně, proč bych nemohla natáčet, že jsem vlastně na to koukala i s partnerem a taky jsme se jako shodli na tom, že je to škoda. A já mám extrémně velkou podporu v něm, což jako pane bože, díky bohu za něj. A i už to nedělám jakoby skrz to okolí, ale už to dělám to, že mě to baví. Takže je taková vsuvka a za chvilku už budeme doma. Takže teď takových 5 kiláčků, 4-5 a potom přijede manžel a půjdeme po véče na další a objednal si buchtičky se šodou, takže ještě budu muset skočit do obchodu, do Lidlu a nakoupit to, takže to mám taky vezmu s sebou. Jo, a co jsem taky chtěla říct, že díky tady té procházce, kterou vlastně chodíme fakt jako každý den, tak se mi fakt jako zlepšila i psychika a vlastně tak nějak celkově jako všechno. Jo, jako fyzička a cítím se vlastně jako i líp, jako fakt jako po té psychické stránce, protože tím, jak začnete být hodně ve stresu a jste v nějakým dlouhodobějším stresu, tak vám fakt stačí maličko a hned do toho znova spadnete, což jako o tom bych asi mluvila někdy příště, ale fakt choďte ven a
zlepší se vám ta psychika, protože jste sami, zastavíte se, stačí, jako mají to třeba ty kuřáci, dej. A proč mají jakoby závislost? Protože protože nádech a výdech. A to je vyloženě při té meditaci, co člověk jako dělá, že a snaží se vlastně nějakým způsobem se sklidnit. A když budete ve stresu nebo cokoliv, tak tady to udělejte a věřte tomu, že vám bude fakt líp a že ta mysl se fakt jako sklidní. S tou myslí je to hrozně těžký a věřte mi, že mám s tím hodně velké zkušenosti. Teď jsem taky byla hrozně dlouho ve stresu a nedokázala jsem vůbec jako spát. Jo. Je možné, že jsem měla i málo jako živin, je to možný, určitě neříkám nic, ale fakt, když jdu spát, tak se zaměřím. Tak, teď jsem tady v tom okamžiku a jdu spát. Jo, jakoby... No, hledala jsem co. Že prostě teď jsem momentálně tady v tom okamžiku a jdu spát. A věřte mi, že mi to extrémně pomáhá. I se několikrát nadechnu, vydechnu a je to fakt super, takže doporučuji. Tak, teď jsem se vím, že jsem dělala mazance a zbyl mi tam nějaký drží. A říkala jsem si to zkusím, aby tam bylo fakt těch 20 gramů. A je tam 26 gramů. Takže ideální, teď nemusím nikam a jdu to zadělat a než prostě přijede, tak bude mít tady buchtičky se šoudou. Tak, vzala jsem si sem noubu, jdu si to najít, jdu si tady připravit věci, tady mám odvážený to drždí a vrhneme se tady na to. Našla jsem si 2 recepty teda, ale vůbec nevím, jaký budu dělat. Budu dělat smooth and cook a nebo ještě nějaký prima něco, takže nevím. A to je asi teda všechno, co tady tak nějak vidím. Nech trošku odlejeme. Pořád na chvilku. Mlíka, cukru, takhle 2. Já se tam mám doma jenom kvůli tomu, že když dělám, mohlo být, takže takový máslo, extrakt trošku a měli bychom mít všechno. Nemám bohužel robota, asi budem. No. Tak jo, já si myslím, že asi po několika minutách hnětení už by to mohlo být vlastně ready. Vypadá to teda takhle. A tím, jak tam bylo, jo, že se jako hezky vrací to těsto, takže si myslím, že to vypadá už velmi dobře. Tak. Dám to sem. Kdy tam má nějaký 70 stupňů. No. A to je všechno, nechám to kynout a já zatím teda ještě skočím do toho Lidlu. A ještě uklidím tady ten bordel, který se tady nashromáždil.
ráno. Já jsem vstávala tak nějak, podle mě bylo tak nějak 7-8 hodin, tak jsem se rozhodla si teda rovnou vstát a zacvičila jsem si pilates, teď jsem se osprchovala, dělám si skincare, myslím, že jsem vám to ukazovala, zase o té Syntile a tak dále, to vám úplně nemusím ukazovat a vrhneme se na snídaní. Tak jsem také chtěla pozdravit, že když už nemůžete spát, tak jděte rovnou cvičit, protože potom budete úplně plný energie a je 9 hodin a mám odcvičeno a úplně ideální. Tak jo, tak jdeme na snídaní. Já mám teď momentálně po cvičení a teď tady momentálně dodělávám ještě na lazaně a to je to, že tady vlastně teď nastrouhám sýr, omáčku, tak to už dělám vlastně podle mě od 9, takže teď je takový čas, kdy si to ještě všechno připravím, vyluxuju, dám to zapíct. Ještě teda připravím rikotu, to je takový alá zdravější bešamel, protože nevím, přijde mi to z té rikoty vlastně jako lepší, ale každý se to může dělat vlastně podle svého, je to podle taková zdravější verze. Manžel ještě došel pro nějaké věci, které jsem objednávala na Alze ještě pro mamku. A vlastně to tak hezky vyjde, protože máme vlastně ve 2 už jakoby spicha, nebo sem vlastně přijede, takže já to tady takhle vlastně dodělám, vyluxuju, osprchuju se a ještě zajdeme s Mimí a vlastně to tak jako nějak hezky vyjde snad. Odepsala jsem dneska ještě na nějaký e-maily, tak já mám teď nakrájený sýr, teď tady ještě dopřipravím tu rikotu, což vlastně není nic jako reálně těžkého, jenom vlastně smíchám 2 rikoty, trošku mlíka, sůl, pepř a je to vlastně jako hotový. Tak, já jsem teda vyšla na procházku, ještě s Míní jsem, mám teda udělaný lazaně, uklizeno, zacvičila jsem si, to nevím, jestli jsem vám ještě říkala nebo ne, a vlastně všechno je ready, už jsou teda 2 hodiny, takže já paláším už domů a tady byla taková miniaturní oslava. Vypadám teda, jak vypadám, to jsem nestihla, ale je to prostě jako rodina. No a to je teda všechno a já vám potom ukážu ty lazaně a ještě tu tiramisu. Jsem zvědavá, jak to si moje doma bude chutnat, ale myslím si, že to bude velmi dobré. Takže jsem vám tady to chtěla říct, že už je všechno ready. No, ať to spolkne. Dobré ráno, já vás takhle zdravím a já teď vyrážím na vlasy a celá chvátám. Připravila jsem si snídaní, smutýčko, kávičku a už vyrážíme za mým kamarádem na vlasy a dávám hned vědět, jak to vypadá před, po a zatím můžete hádat, jestli to bude tmavá nebo světla. Plus teda, dneska jsou májovky, takže půjdeme určitě na májovky a já se vám ozvu asi až potom.
rozkvétá od jara do léta. Tak, přišel mi takovejhle balíček, já už mám teda rozbalený, tak vám ho hned ukážu. A jako je to úplná nádhera, že se s tím takovouhle někdo dá práci. A i když je to takový, jako že si řeknete, jako tohle, tak vlastně kvalita úplně výborná a zároveň to balení úplně jako mega super. Takže pojďme se na to podívat. Tak a tady to je ono, Estée Dalfort Friends. Estée Dalfort. Snad to čtu dobře. A jsou to mazánky ze 100% ovoce. A pane bože, to je taková nádhera. To je fakt tak krásný balení. Jako podívejte se na to. Úplně moje nejoblíbenější příchutě a ta lžička. Jako podle mě, kdo má rád prostě kvalitu a kdo se zakládá na kvalitních surovinách, tak tady to je úplně dokonalý dárek. Jako když vám přijde, jako dejme tomu pomazánky ovocný, tady v tom dárkovém balení, kde vlastně máte i napsaný věnování a takovouhle hezkou brožurku, tak vlastně mi to přijde úplně nádherný. A no, jako já nemám slov, když se s tím člověk takhle vyhraje a no, úplně nádherný. Já vím, že jsem ji nedávno zkoušela, že jsem si ji jakoby kupovala. A jako musím říct, že fakt jako úplně jako boží a fakt tam vůbec necítíte nějaký přidaný cukr nebo tak a to chutnalo i mému manželovi a to je co jakoby říct. A sežral mi teda celou, no, takže když si ho potom, jak to chutná, tak jet pořád, ale pane bože, to balení, jako když si takhle někdo vyhraje, tak to chcete prostě dostat. No, tak jsem vám to chtěla ukázat, protože si myslím, že to stojí za to, abych to tady ukázala, protože to je fakt nádherný. Nádherný. Tak jo, tak my si jednou jdeme rozbalit a jdeme si dát snídani. Já jsem teda teď momentálně jsem na procházce, protože vlastně i tomu tělu je fajn dát nějaký pohyb. Jo, já se dneska, tím, že jsem dostala to včera a dneska je to už daleko lepší, tak se zkusím takhle. Člověk má poslouchat svý vlastní tělo a tím, že vlastně moje tělo je teď úplně v pořádku, tak určitě nebudu cvičit nějaký kardio nebo něco takového, ale spíš silový trénink, což vlastně teď momentálně zařazuju ten lehčí pohyb, což je vlastně procházka a ještě bych si chtěla dát odpoledne pilates, takže to a to mi vyhovuje teď momentálně nejvíc. Snažím se spíš zařadit silové tréninky, běh jako tohleto, tak to dělám tak jednou za 14 dní a vyhovuje mi to, protože dřív jsem třeba, jsem běhala fakt každý den a reálně jsem měla, prostě jsem neměla menstruaci, takže to je asi taky téma, který by vás asi možná i zajímalo. A jak jsem se k tomu vlastně dopracovala, že ji teď momentálně mám a tak. To je přesně ono, že člověk si myslí, jak ten život má ten člověk úplně v pořádku a že nic nemusí řešit. Ale tady to já vlastně jako řeším extrémně dlouho a nebudu vám lhát, že když to 1 měsíc nepřijde, tak nemám z toho stres, protože tady to je téma, který já už řeším vlastně podle mě už 3. rokem, kdy ta moje menstruace je prostě ve výkyvách, jo. A věřte tomu, že člověk, který jí má neustále, tak si vlastně řekne, to je otravný a tohleto. Ano, ono to je otravný, ale sakra, buďte rádi, nebo buďme rádi, že vlastně to tělo se čistí, že to vlastně vůbec máte. A no, takže buďme vůbec rádi, že ji máme, že se nám to tělo čistí, protože věřte tomu, že řešit to není příjemný a tím, že jsem měla, nebo s tím pořád bojuju i vlastně jako s jídlem, tak
Asi mi možná dělá i jako dobře, že to takhle jako sdílím, protože se s tím hrozně moc žen, holek prochází a jak říkám, já jsem běhala každý den, přiběhla jsem, dala jsem si 45 minut kardio. A takhle si vemte, že to tělo fungovalo každý den, několik prostě měsíců v kuse. A přijela jsem z práce prostě v 10 hodin večer a šla jsem si dát kardio, protože jsem prostě nemohla strávit to, že vlastně si ten den nezacvičím, jo. A to bylo pro mě úplně šílený. No, nicméně teď se snažím fakt jakoby cvičit ty silové tréninky, když to moje tělo je unavený, tak si dám prostě nějaký protažení, dám si dlouhou procházku a bohatě to stačí. Chci, aby moje to tělo bylo hlavně zdravý. I když vlastně občas jako mi v té hlavě přepne, jo, teď budu cvičit prostě každý den, ale když je fakt to tělo unavený, věřte tomu, že je to prostě pro vás nekvalitní trénink a jako pokud to tělo je unavené, jako naopak, spíš vám to jako uškodí. Takže za mě je prostě lepší mít 4 kvalitní tréninky za týden a z toho prostě chodit na procházku, protože mluvím ze své zkušenosti, kdy já řešila to, že jsem neměla 3/4 roku menstruaci. Ano, 3/4 roku a ano, mývají to ženy i delší dobu. Já neříkám, že takhle 3/4 roku to bylo v kuse. Poté jsem to dostala a potom jsem to znova neměla. A to jsem neměla podle mě i rok. Takže ono se to nezdá, ale ono se to nasčítá a je to extrémně moc času, kdy to tělo vůbec jako nemělo chuť jako na nic. Nevidíte ženské, cítíte takovou tu prohru, takový to selhání, že jste vlastně selhali s něčím, co je vlastně pro to tělo, no vlastně pro vás jako má to být jako standardní, že to tělo má fungovat tak, jak chcete. A tím, že vlastně ta žena chce i to dítě, tak je to pro ní taky úplný selhání, taky to, no a teď se jako budeme snažit takhle a on to nepůjde a bla, bla, bla. Reálně na tady tím ani nemůžeme přemýšlet, protože bychom se z toho úplně zbláznili. Na tady tím ani nepřemýšlejte, to dítě si vybere ten správný čas, kdy u vás má být a kdy se má na svět přijít rozkecala. Asi uvidím, co se z toho sestříhá a tak, ale jak říkám, kdyby vás tady to téma zajímalo, určitě bych natočila o tom samostatné video, protože věřím, že pro ženy, které si tady s tím trošku, nebo s tím bojují, tak by jim to i pomohlo od člověka, který s tím má jakoby zkušenosti. Vím, že tady to se tady řeší hrozně moc, ale občas to přesahuje z extrému do extrému, kdy je to takový to a budu jíst prostě co chci a tohleto. Ale přitom jako ty hormony, aby se dali nějakým způsobem dohromady, potřebují nějakou výživu. A pokud jako tam je to, že budu jíst prostě tunu sladkýho, fast foody, vůbec, jako to do sebe dostanete tak extrémní záněty a není to úplně dobrý. Je důležitý jíst dostatečně, jíst hlavně komplexní to jídlo, kdy tam jsou prostě sacharidy, tuky, nebát se těch tuků, já jsem se jich extrémně bála a v životě by jsem neřekla, že si dám arašidový máslo. Jo, jasně, dala jsem si tam 4 ložičky, ale to, že vlastně potřebuju ty tuky, aby mi to tělo fungovalo při té menstruaci a aby mi fungovalo do budoucna. Nebojím se avokáda, neznamená, že s ním celý avokádo, ale s ním třeba čtvrtku, půlku, cokoliv, prostě aby ten jídelníček byl komplexní. A pokud vy dneska sníte víc tuku, tak se absolutně nic neděje, jo? Tak jděte třeba na procházku, udělejte si nějaký sport. To tělo taky potřebuje ten pohyb. A ne, že prostě budete jíst a jenom vlastně budete doma ležet na gauči. To taky vůbec nejde. Takže kdyby vás tady to zajímalo, tak určitě jsem tomu otevřená. Určitě můžeme spolu něco vytvořit, že bych třeba sepsala, co je dobrý a co ne. Nebo takhle, co není dobrý. Nejsou potraviny, co nejsou dobrý. Jo, jakože takto, jako
není, všechno je dobrý s mírou a tam je spíš o to poslouchat svý tělo, co vám dělá ty záněty, po čem vám je blbě, po čem vám je těžko a tak dále. Mně třeba je úplně extrémně blbě po smaženém jídle, jo, nebo blbě, prostě mi je extrémně těžko. Takže vím, že tady to asi úplně jíst nebudu a že potřebuju prostě nějaký jakoby potraviny, které jsou pro mě daleko lépe stravitelnější. Jasně, neříkám, že si občas jakoby nedám, jo, ale neznamená to, že si budu dát každý den. Takže hlavně mít ten komplexní jídelníček, který je prostě za mě to nejdůležitější, i když já občas jako taky nedodržím celý ten jídelníček, že mám všechno na 100%, že takhle, myslím si, že nebo na 100%. Chci tím říct, že to neznamená, že prasím. Jo, je to, že třeba toho nesním za ten den tak, jak bych měla. Takhle to myslím. Takže já se snažím, aby vlastně ten jídelníček byl vlastně komplexní, jak těma tukama, sacharidama, bílkovinama. Hodně zařazuju teda bílkoviny, ale jak říkám, někdy to tělo, třeba při ty ovulaci, potřebuje víc sacharidů. Tak ježišmarja, tak si dá víc sacharidů. Ale neznamená to, že si dám jako 10 housek nebo něco takového. Jo, trošku nad tím přemýšlím, co by mi ty sacharidy mohlo jakoby dohnat. Jo, takže si dám třeba kváskový chleba, dám si celozrnnou tortilu, těstoviny, brambory, rýže a takovýhle ty potraviny, které prostě jsou normální, běžný a který to normálně, no prostě to, co je prostě není, co se koupí normálně v obchodě a tak. Není to tak, že půjdu do mekáče a tam se naprasím. Jo, udělalo by mi to úplně zbytečný zánět v těle. A jak říkám, neříkám, že to je špatně, ale není to určitě stabilní, aby se to jedlo pořád. Tak, prokecala jsem teda tady s váma celou procházku, ale nicméně mi dneska přišel ještě takový balíček a chtěla bych se ho s váma rozbalit a ukázat, co mi přišlo. Takže já se vám, když tak ozvu, buď na oběd, a nebo s tím balíčkem.